Smiluj se nade mnou, Bože. Smiluj se nade mnou, Bože, podle svého milosrdenství, podle svého hojného slitování, vymaž má přestoupení. Žalm 51:3. Smiluj se podle svého milosrdenství a podle svého hojného slitování. Přesně to Bůh zaslíbil Exodu 34:6-7. Hospodin, Hospodin Bůh soucitný a milostivý, pomalý k hněvu, hojný v milosrdenství a věrnosti, zachovává milosrdenství tisícům, snímá vinu, přestoupení a hřích, jistě však nenechá viníka bez trestu. David věděl, že určitým viníkům odpuštěno nebude. Naproti tomu někteří viníci díky tajemnému vykoupení nebudou pokládáni za vinné, ale bude jim odpuštěno. Žalmu 51 se na toto tajemné milosrdenství spoléhá. Smiluj se nade mnou, Bože, podle svého milosrdenství, podle svého hojného slitování vymaž má přestoupení. O tajemství tohoto vykoupení víme víc, než věděl David. Známe Krista. Na toto milosrdenství však spoléháme stejně jako on. Jeho rozhodujícím krokem je, že se ve své bezmoci obrací k Božímu milosrdenství a lásce. Dnes to znamená obrátit se ve své bezmoci ke Kristu. Jehož krev zajišťuje veškeré milosrdenství, které potřebujeme.